Vítáme vás u dalšího dílu podcastu z Gindy. A dnešní díl bude také speciální téma, které nás ženy spojuje, bohužel. A to je ochlupení v intimních partiích. Teď si představ, jak nás to spoje. Ty co, pánky, ne? Tak jako do té housenky. <laughs> No nic, jdeme si na to připít. Na ty copánky. A na úvod tohohle dílu bychom chtěli poděkovat firmě Philips, která sponzoruje dnešní díl a která nám taky poskytla novinku na českém trhu. A to je Philips One Blade Intimate. Žádný copánky nebudou. Žádný copánky nebudou. A hlavně už si nemusíte pučovat strojek svého starého, s kterým asi holí chlupy. A nemusíte pak vysoušet to, aby to nepoznal a vracet to do stejné polohy toho. Miláčku, tohle to si Klára vymyslela a tohle se u nás zásadně neděje. U nás se to děje, ale už ne. <laughs> tak jdeme na to. Hele, začneme od podlahy, jo? Ano. Vemem to prostě od desety chlupů beru. Jako jo? Od, od podlahy, myslíš od chlupu na palci na noze? Jo. Jo. A a to už je hrozný. Jo. Už tam ty chlupy, To máš, co? jo? No, mám. Jo, dobrý. Hele, měla jsem jenom na palcích, jak stárnu. No. Rozšiřuje se to. Už jo. jsem na prostředničkách. To je dobrý ještě. Ty už to máš dál. Když no, budu ona, stará už jako ty, tak už to bude no, to pár měsíců a máš to i na maličku. Tak Jdeme na to. <laughs> Ale uh, jak se říká ochlupení? různě? U nás doma nebo u nás Rejsek, má... no. No jasný, rejsek, to jo. Pak znám bobr. A pak si pamatuju, nevím, proč to říkali kluci u nás na základce, ale říkali záry paní Kláry. A já nevím, já si myslím, že jsem to nikomu neukazovala na základce, ale... Jakože to nesouvisí s tebou. No, souviselo to se mnou, říkali to mě, ale <laughs> vím, jako myslím si, že nikdo z těch, co to říkal, ty moje záry nikdy neviděli, takže záry paní Kláry ještě, jo. tak to občas řeknu. No a jinak asi tomu... Jako jdu si voholit záry, jo. Jdu si záry. To je nechutný. No, to je nechutný stejně jako slovo krámy. Jo. To je prostě taky takový tak já jako jsem slovo. <laughs> našla trávník. <laughs> trávník, jo. <laughs> Ty ve tomu nikdo neřekne. No, jdu si voholit asi, ne? Poseka no a budeš si myslet, že jdu sekat, ne? To nemůžeš říct. Že <laughs> jsi mi říct, co se celý den sekala, když <laughs> Tráva normální. Chroští no. To je asi všechno. Křovisko, možná. Ta tam měla křovisko. <laughs> křovisko, no. no. Ale trávník. Trávník asi. No, dobře. No. No. Hmm. Dobře, dobře. No, a k tomu Bobrovi to jsme asi měli už Rilsko. Ano. Když se Bobrovi říká Bobr, ale mně to všechno přijde tak strašně nepravděpodobný. A ale mně ne. teorie. No, já jsem totiž našla potom ještě jako českou, že vyloženě hledali slovo, který bude jako vtipný, ale dobře se bude pamatovat a že prostě spisovatel, a teď nemyslím, že ono to nebylo mířený na Čapka. Jo, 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 jo. Ano, že jo, víc, ano, ano, čapka. ano, A že prostě záměrně vybrali slovo Bobr a že tomu takhle teď budeme jako říkat a ne tady ty legendy, co jsme našli. Ale mně se ty legendy celkem líbily. No, tak Mně se líbila ta legenda, v bylo 15. století, když byly prostituťky mm -hmm. a ty se holily aby předcházeli jako šíření pohlavně přenosných chorob a, a takový ty nějaký ty muň, muňci a já nevím, co všechno v tom bydlelo. Tak ty se holily, ale aby si zanechali to svoje ženství a těm chlapům se to jako hlavně líbilo a hlavně podle toho, že je vyholená, se většinou zjistilo, že to je jako prostitutka. <laughs> jo. Že teď jsme Samý prostitutka. prostitutky, teď už jsme. E, tak e, oni si nechávali dělat takový jako příčesky. Jo. Vagíny. Eh, pozor, ono se to teď, pardon, na, na vulvy, a ono se to pořád prodává. Ono se jo, to můžeš si koupit, to tam ale tenkrát v tom 15. století se to vyrábilo z různých jakoby kůží různých zvířat a mimo jiné právě i z těch jako bobrů. Jo. Takže proto jako... Podísky. No a teď to prodávají, prodávají to i třeba růžovým, taková Jo, jo, jo. No, no, jo, no, no, jo. No, nevypadá no. to moc jako realisticky. Ne, ne, ne. A druhá ta legenda byla, že to byla nějaká dětská říkanka, ne, že když viděli vousáče nějakého, takže zakřičeli bobr a asi kdo měl víc bobrů, tak asi vyhrál. Tak to <laughs> A pak nějaký chlapeček koukal jakože do okna. Ně nějaký paní, že jo, která se koupala a měla tam chlupe, on zakřičel bobr, no. Jo. No jedna méně pravděpodobná než druhá. No ne, ty prostitutky to se určitě To takhle, to... To takhle určitě je, bylo, To no. takhle určitě bylo. A já jsem našla, proč už nejsme chlupatý jako opice. Aha, proč to? To Já si třeba myslím, že jsem pořád jako chlupatá jako opice. Myslíš, ale... že vypadáš jako gorila, jo? Já mám pocit, že s přibývajícími lety se tak jako člověk nějak zachlupuje víc. Jo, že jsem nebyla takhle chlupatá. To jsme řešili, že jo, to publické ochlupení jako po tom porodu, že to je nějaký, nějaký víc. Jako... No prostě se dějou hrozný věci. No, potom no ale poradí. nejseš chlupatá jak opice prostě. Opička. <laughs> no, no, opička. A, opička tak, no. no takže jsem našla, že jako evolučně to je kvůli tomu, že uh, aby jsme se zbavili různých parazitů, uh, jako jsou klištěta a vši. jo Tady píšou, nicméně z výzkumu pubických a vlasových vší vyplývá, že nepříjemní nájemníci na člověka přeskočili z goril zhruba před 3,3 miliony lety. Mm -hmm. Proč teda ty opice jako taky nejsou už plešatý, nevím. Mohly tedy sehrát určitou roli, ale není to to hlavní, ale to hlavní je uh, asi kvůli teplu, protože původně všichni, že jsme z Afriky, a asi nám bylo hrozně vedro, tak jsme... Tak jsme No, jo. jo. Ona si to asi ta příroda umí zařídit. Já nevím, jsem to... Nebo možná jsem to někde říkal. Asi tady ne, proč bych to tady říkala. Ale že uh, někde, uh, nevím, jestli v Africe nebo v Indii, jak jsou sloni, majkly, a oni se uh, loví kvůli těm klům. No. A dokonce nějaký ty sloni už se rodí bez těch klů. Fuck jo. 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 No zpátky k chlupům teda. No. To no, to takže tady. ta. no. Hmm, hmm, hmm. No a tak pojďme si říct, co to ten třeba chlup je. Ale to... jako, to je chlup, no to je svinstvo prostě, jo. Ale mě třeba, jako když jsem si to zjišťovala, jo, četla jsem si tady o těch chlupech, takže vlastně i vlas je chlup, akorát dlouhý. Chlup, to je to, co by No ale tak prostě je to vlas a chlup, tak proč to tomu říká vlas? Protože dlouhý. No ale právě, no ale je to fůl chlup, jako, no. prostě furt je to chlup, ale dlouhý. Ježiši, pro to vůbec Já jsem byla vlastně úplně plná toho. <laughs> jsem se to četla, jsem si říká, ty moja, 30 let prostě, jako... No, jsi na hlavě chlupy. Ne, já vůbec no, mi to není dělá. Dlouhý chlupy. A... No máš chlupy i nad očima. No, tak máš i chlupy nad horním. No máš tém, to, po celém na těle, přijde. máš chlupy. No máš. No. Ale proč jako někdy ti jsou takhle vidět? proč nemůžou být všude takový malinkatý světloučky? Proč to, to má to svůj význam, svůj funkci. No a obočo. proto si to holíme. No, o, no, protože jsme blbí, tak si no, to holíme, ale oboč máš, jo, aby se ti nepotěly oči. Já myslím, že to je proto, abys nevypadala blbě. <laughs> a aby se mohla divit. <laughs> a zlobit. <laughs> <laughs> jako proč mám knírat to, jsem taky furt nezjistila, no. aby, aby se mi nepotila pus. <laughs> Proč mu chlupatý bradavky to Já vůbec už netoším. To taky vlastně nevím. No vidíš prostě, proč no. to roste na tady těch debilních místech? A proč ta evoluce slupu. se neposunula, když se rodí slon bez klů? Proč už proč se třeba nenarodila bez chlupů v podpaží, No, alespoň. to se <laughs> stalo dělá. že kdyby se narodila s chlupama v podpaží, ještě ty pětikilová 60 cm, <laughs> tak si v <laughs> Už by se z toho nekamarádila. A no, jako ty funkce, ráda. ochraná funkce, to je jasný. Pubické chlupy pomáhají chránit jemnou pokožku v oblasti genitálu před třením a drážděním. Já jsem dokonce teď četla zkušenost uh, uh, jedné influencerky, hračky podlekačky, která se neholila, myslím, dva měsíce říkala, a že. Uh, si to nemůže vynachvát, že ty chloupečky jsou ty takové jako mě hmm. no, že když to má jako dlouhý uh, a že má by taky to teplíčko prostě v tom rozkorku a že se jí to líbilo, že se s tím jako i hrála takový hezky a já jsem dokonce někdy četla, že to jako zvyšuje uh, libido, ne, jak komu asi, no, ale že to má jako příznivý vliv a dokonce si studuje, že když se úplně holíš žiletkou, tak tím, jak tam máš nějaký mikroranky, mikro... Uh, no, uh, uh, uh. tak máš větší riziko přenosu pohlavně přenosných chorob. Tak, jo, věc, to hm. vám je jako Já tam teď prostě před očima, jak koukám cháva. večer na ulici a hraju si s chlupama. <laughs> ty se... Když jsi u televize, ty se nikde nehladíš. Ale <hlepí> když sedí u televize, tak mají jednu ruku v rozkroku a vůbec to nepřijde nikomu no, divný. No jim tam lepí ty vajcá. Jo, já myslím, že, že to je ten důvod, jo? že nic netahaj, jo, jako, nebo si tam něco nemasírujou. Fur, a... So, so furt hodinu a půl odlepuje jenom. Jo? No a pač to, to převalíš na druhou, pak se to zapařuje na druhý, tak to zase hodíš. A nebudeš fu vydávat tu ruku, tak si ji tam rovno necháš. Ale jako hraní se s chlupama je za mě trošku jako zvrácená představa. No, už to nevymažu. Děkuju. No a nebo když třeba ležíš na partnerovi, ten má chlupatou hručku, káš na film, tak ty si nenavíš ty chlupy na frst. Můj muž nemá chlupatý Jo, tak to je ono. Hmm, hmm, hmm. No další funkce pachové žlázy. V oblasti genitálí se nacházejí žlázy, které produkují feromony a na těch chlupech se to hezky drží. Ale samozřejmě se na těch chlupech hezky drží třeba i moč. No. No a pach z že jo. Tak Takže, je ale chlup. jako samozřejmě, když ta ženská nebude prase. no ale jednou denně si myslím, že to ne, jako jenom večer. No tak, jako šiš. asi musíš po, po každý toaletě to tam trošku vzít nějakým... Šiš, šiš vlhčiňáčkem, bědeťákem. Něco prostě nějak to vošplochnout no. Genetika, že má samozřejmě vliv, a počkej, ale tady to bylo funkce. Ne, ale že se tady Genetika, že na má vliv a a i na to, jak moc budu chlupat. To samozřejmě na hustotu a strukturu toho ochlupení. Samozřejmě etnikum a hormonální hladiny. Jasně. Kultura a preference různé kultury, že preferují různý hmm. střehy. Hmm. No a jinak nic, no, a jinak uh, to ochlupení, to jsem četla, že bylo vždycky spojované spíš takovou jako právě sexualitou, uh, s tím, že už je ta žena jako dospělá, s tím hmm. no ale později se to úplně jako převrátilo a naopak vlastně, uh, když se ženy začaly holit, tak uh, to začalo být právě spojováný s takovou tou nevinností až s tou dětinskostí. Uh -huh, uh -huh. Jo, ale čistotou i, no. Jako samozřejmě, no. Já to furt vnímám, jako to vohlení, fakt jako takový, jako čisto. No. Takovou ale teď si to tak jako neřeší. Tak je jako, jo, je trošku, že jo. Ale ne, když je, je chlupatý chlap, to je tak problem. si neřekneš jako, hej, to tam má bobra. Hmm. Ale když uvidíš ženskou, tak si spíš řekneš, že má toho bobra. Hmm. Hmm. Víš, je to spojovaný s ženami. A tak zase chlap, a jak, o taky trošku, to má trošku. Nemáš ráda úplně, když to má takový to rošťáka, jo? Ne. <laughs> Jakože si to musíš najít. Ne, to nemám ne, ráda. Ne, ne, ne. No, no. A když to mají jako upravený, tak je to taky hezký. Jo, jo, jo. A vajca, když mají voholený. šmara, nebudem vůbec dobře no. dávat do vajec. <laughs> nebudem dobře no. dávat do vajet. Jenom rychle ještě, prosím tě, protože jsi se to našla zase na GPT chat, miluju. Mm -hmm. uh, Holení a uh, historie. Jo, ve starověkém Egyptě se ženy holily nebo odstraňovaly chlupy různými metodami, jako třeba voskováním, pro estetické i hygienické důvody. Ano. V římské říši depilace zase úplně běžná. Středověk, tam už to bylo méně obvyklé, bylo preferováno přirozené ochlupení. To mi sedí do toho středověku. Chvilík neširitíře, ale... 19. století... Začaly se objevovat první reklamy na holící strojky. V mm -hmm. 20. století uh, ho, začaly se, ho, začalo se holit i pod pážďo a nohy. Mm -hmm. jo. A v moderní doba, tak to je to, jak jsem říkala. A ještě prosím tě, proč si ženy holí podpážďo? Aby nesmrděly. Tak to vůbec jako. Ale. Celý to vzniklo před stolety přibližně mm -hmm. trošku. Do roku 1915 vůbec jako veřejně se neukazovalo pod pážďo. Ale pak se začalo. Pak, pak, udělali tílka. Ah. A už to jelo. A už to lezlo ven a už... Tak, přesně. A, a Harper's Bazaar, ča, časopis, magazín, ten doporučil těm ženám, Uh, aby se zbavili chloupků v příslušné oblasti, jako právě v tom podpáži, aby uhum. Jako se jim i líp ty šaty no, Asi si někdo všim, že to smrdí víc, než třeba nebo to. Takhle. Ale pak asi začne i ty deodoranty a všechno jako se vším že má to. Hele, tak jako podle mě, můžeš mít chlupy i v podpaží, Pokud prostě se budeš ty hygieně by i během toho dne trošku věnovat, tak jako ve své podstatě proč ne? No, pohoršuje Tad... tě to, když třeba vidíš někde vyloženě, že někdo zvedne ruku a má chlup. No, jako, že bych mě to úplně pohoršil, ne, já si to jako neumím na sobě představit. Já bych to jako nesnesla. Mně osobně hmm, by hmm, to hmm. samo na sobě jako vadilo, takže ve svým podstatě jako obdivuju, že s tím dokážu to, ale jakože bych. No, tak, to jako jak by To ne. Hmm, hmm. To nemám. No mě, když jsem dělala ten sociální experiment, o kterém jsem teda už mluvila, že jsem se jako neholila. Jak mi to přišlo divný v momentě, kdy jsem zvedla ruku, byla jsem chlupatá manžel, ne? Tam to začalo být divný, ale i přesto, že prostě nejsem žádná špindě, jak jsem se prostě cítila. Hmm, hmm. Jo, jo, že ty deodoranti prostě to nestačí. To hmm. bych musela, no to nevím, bych musela zkurt Prostě se to odpoledne začne rozkládat a teď Aha. přesně ten rozklad postříkáš znovu no, a znovu ještě to je ještě horší. horší. To jo. je ještě horší. jo, jo, jo. jo, jo, hmm. jo. Hmm. Nedělat. No hele, tak když už si mluvila o té historii toho holení, no. tak bychom se mohli přesunout k vlastně k trendům holení intimních partí jako v současnosti. Jo. Jak v čím všim, pokud teda nechceme být přírodní ženy, jo, a ne ne, ne necháme si tam ty drny, tak čím vším se ty chlupy dají jako nějakým způsobem odstranit. Tak <laughs> No jo, když, když seka ten trávník, tak to jo. Ale no, jo, srpem jsem se S nemohla vzpomenout. No. A tak jako by jsou i tre... Udlou. Ne, když se jako by vybaríme... Počkáme. Dobrý. Jo, tak to se mi ulevilo. E, nejde o to, jako třeba úplně se oholit ve smyslu do hladka, do, do hladka oholená, tam není vůbec nic. No a to je i špatný, že jo, protože to víš, jak to roste, pupínky, svědění, Zarudnutí, blbosti tady ty. Ha, jediný, co jsme nepřinesli ukázat, je brazilská depilace. <laughs> a rozdíl mezi depilací a epilací ještě. E... Takže to jsem si hledala ne teď, teda, ale když no jsem to strašně chtěla epilátor. Umíš hezky, hezky to umíš, Žišmarek. Já jsem, jsem ti ho i přinesla. Jeden. Já jsem si to tady. Já jsem si na to ptala taky GPT chatu. Ano. O, jsem si a jsem No, nedala jsem si to sem, že jo, jo. ty volá. To nevadí, až to najdeš, tak nám to řekne. Každopádně, jak už jsem říkala, že jako nemusí být úplně to jako stoprocentní oholení, stoprocent hladká, jako jo, tak si tam můžete jakoby vytvořit, pokud jste aspoň trošku manuálně zruční, ne jako já, tak si tam můžete vytvořit nějaké jako tvary, jo. A na to skvěle, což si myslím, že i pro mě jako takovou lopatu, která, který by neměl nikdo dávat žiletku do ruky, že bych to mohla s tímhle zvládnout. Vzhledem to k sou... tomu, že jsi a už od na nohou, tak ty jsi ten člověk, který by měl mít tu žiletku v ruce, právě. No jo, ale musím k tomu mít i tohle. Jo? Na nohách neskoušela jsi to, to bys měla jak punčocháče. Eh. Všech jsou třeba gepardí nebo to, tak mi takhle srdíčka. Ale já teď, jak, jak, si to nevypaluju už, tak mám docela hust, hustý chlupy na nohách. Já to zkusím. No, tak to se mi odebrat. Já to vyfotím já a nabarvíme je. Oh, třpitky. No, už, je, už teda mě jde, Tak, mne si to bude větva v hlavě jakoby utvářet, co všechno bude dělat, ale existují takovýhle šablony na holení. Hmm. Já to vidím poprvé, jakože naživo. Já jsem jako vím o nich. Víš, že to existuje? Tak jo. tohle je, když si chcete vyrobit čárku. Pač, já třeba nejsem schopná si vyrobit ani čárku. Já jo, ale dělám to prstem. Jako podle prstu. Takže já prostě neudělám tenčí čárku, než je to. Takže takovouhle dálnici ty tam máš. <laughs> Pakhle eh, prostě to a teď to takový. No. Tak jestli chceš, tak si pak můžeš dít tohleto a můžeš a udělat A pak jdeš na druhý prso. A na prso si můžeš udělat tohleto. A mám to jako ty, ty A si necháme dělat ty plastiky těch bradavek? Ty no, já jsem myslela, že bych to měla místo těch třásných, jako burleska. Ne, ty by si necháš ty chlupy, si boholíš a budeš mít... Měs... No dám si korálky na to budu to mít jako ty... To no, bude nádherný. Ty. nádherný. Nádherný, už se těším. Jo. Takže zpátky k těm intimním partím, to, co my si pak dělat, je naše věc, jo. Ale jsou různé tvary, jsou taky, srdíčka nebo čárečky, pak jsem četla, že i trojuhelníček od klitorisu, jo, že prostě jde takhle trojuhelníček nahoru, Trojuhelník pak jsem četla i diamant, že někdo zvládne si vyholit jako tvar diamantu a doplnit ho otřpitky a takový ty lesklý kamínky, že si tam nalepí. Aby <tějí> to to... není žádná výzva. Tak... Aby to pro toho partnera bylo pak jakože ještě víc vyzývavější. Jsem četla, no. Mm. no. a to je doplněný ještě o takovýhle mikrožiletičky, které jsou rozkošní, To jsme nikdy neviděli. To jsem v životě neviděla takovouhle. No ale tak všichni známe, klasický žiletky, že jo? A říkala jsem, že tohle je vhodný, e, jestli jste slyšeli živák, jak e, Klárka se bavila o holení zadku. Tak. E, kromě toho, že to je krátká ta rukojeť, tu bych si představovala delší nazadek. zadek, ale jako tak, <laughs> takový prostě to. Ale ta velikost na holení a na skoro jakoby, úplně ideální. No jsou lidi, kteří potřebují třeba větší břituži. A nebudeme se pouštět do žádných větších akcí. Ne, mě byste tím, se no jo, nepředvádějte. Já už a mám tam rozdíl, rozdíl mezi depilací a epilací. Tak rychle nám řekni depilace. Depilace to... zahrnuje odstranění chlupů pouze nad povrchem pokožky a epilace zahrnuje odstranění chlupů včetně jejich kořenem, což znamená, že proces zasahuje hlouběji do pokožky a chlupy dorůstají pomalej a mohou být jemnější a méně viditelné. A to mi připomíná, že někdo nám tam psal do komentáře, ať si něco zjistíme jako o chlupech. Že rozhodně nějak nejdou víc vidět, když je voholíš, nebo něco takového, že nehoustnou. My víme, že nehoustnou. Se sílí. Jo, ale když přece oni bíří do špičky ty chlupy. Tak nám to ještě tak napište, jak to teda jako Tak je. se stenčuje a když ho useknu, useknu, že jo. v tom nejtluště. No, tak, tak bude asi opticky, no přesně. Postavuj. A on zase mu to trvá, než asi bude za chvilku. Zase špičatej, ne? Hele, já si úplně nemyslím, že teda jako chlup prostě jenom centimetr za měsíc. Ani prdlajs. Jako no, jako vlastně Všimla si, že u moře rostou chlupy rychleji. Ne. To je marný. To je marný. To je marný. Takže pojďme, vytvořili jsme si tady nějaký jako s těma šablónkama, jo, doma erotika, romantika. No, prostě tak to můžeš dělat i tím van bladem, ne? Tím van bladem asi taky, ale úplně nevím, jestli jako jo. No, a víš, co mě na tom zaujalo, ne. jak je obou strany, no. jako. Mém mém mém. Hele, fakt jako. Uh, já jsem ho včera testoval. Uh, krom toho, že mě potěšilo to, že to je na suchý i mokrý holení. No, a že to vybruje. Nevím, věc. Věc, jestli si někdo. <laughs> Zas tak to nevy... <laughs> vybruje, <ty> vole. <laughs> <laughs> Ale Ten konec. Tohle no. ne, když to držíš. Ne. V oce, ne. Mně to přišlo právě proto. Na suché i mokré holení. Nevím, jestli si někdo pamatuje ten, ten jak jsem si předtím voholila ty nohy na sucho. A pak to jsem měla si tlakat. nesměla kalóty, protože jsem myslela, že mi upadnou ty nohy, jak, co se všechno tam dělo. Tak já jsem to včera právě zkoušela. Zkoušela jsem to na, na podpaží, na sucho. A musím říct, že jako super. Nemůžeš nám to podpáže ukázat? Ne. Proč? <laughs> já nevím že to nebude vidět. Jenom jestli to není jako takový šedivý třeba, nebo ta? Co šedivý? No, když si jako, no, protože buď chci vidět, jak to vypadá, mě žiletkou tam nejde jakoby nic vidět. Tak chci vidět, tak to vypadá, když to zastřihla. Tak já ti to ukážu potom. Já nevím, já jsem se tam pak už nekoukala. No to jenom ukážte. Jo, dobrý, nepoznala bych to. Nepoznala bys no. to? No, vidíš. Je ne, se, ne, jako jakoby... jsem se bála toho, že to nebude jak žiletkou. Ale ne. vypadá to je jako žiletko. Hezky, jako by fakt, on je tam teda i pak nástavec jako na zastřihovač. No a to bych potřebovala no. právě na ty ornamenty, no. no. No, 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 tak to si na to tadíš a můžeš si dělat ornamenty, můžeš... ne, draka. vyrobím si ho tímhle, ale ty chlupy, abych tam neměla ty záry jako Klary, Klary no, no, tak to budu zastřihovat tímhle. Jo, takhle, jako pak ten ornament. No já to zastřívat. totiž, to, no. to, to, to pánský používám na tohle, no. abych neměla prostě drn, tak už ale udržu si trávník. Jinak bych chtěla že... říct, že jsi na začátku říkala, Miláčku, tohle se u nás doma neděje, jo? Je ale ta... to, to nic. On až sem to nedokouká. Takže, prosím tě, ještě k těm výhodám k, uh, One Blade Intimate. Ano. Uh, tak je, teda říkali jsme, suchý mokrý holení, takže úplně jakoby super. A voděodolný. Pokud, jo, je, je voděodolný. Jo. Vodě uh, což je taky jakoby fajn. Uh, potom má zaoblený jakoby všechny ty hrany, takže tam jakoby to předchází tomu, uh, že se u toho pořežete. Jo, přece jenom, jako, když se to tak jako vybavíme, jo, tak jsou tam různé takové záhyby, přehyby, ohyby, tam vykukuje, zakukuje a tak dále, takže tam jako vám nehrozí to, že se pořežete, což je za mě jako taky super. A je bodotěsný, pardon, bodotěsný. Mm, oh, mm, vidíš. Mm, mm. A hlavně uh, holení v obou směrech. To je, no, to je za mě úplně to nejlepší, To je fakt super, že prostě to tam takhle můžete prostě ze všech směrů oholit. Jo? Ušasný. Ušasný. A zkoušela jsi to na sucho? Zkoušela jako jsem to jo. na sucho, i jsem to potom zkoušela jako na mokro, a fakt jako super. Zabere to podle mě méně i času. Nevím, jak je to asi tím tím je může to směrný, jak můžeš <laughs> přesně tam si jaký chceš na jakou stranu. Tak je to jakoby rychlejší. Získáte 10 minut ve sprše navíc. Ují. No, ne, nic nebudu říkat. <kým> a pak to má ještě takovou speciální ochranou vrstvu, která by měla bránit podráždění, Takže je to super jako pro citlivou pokožku. Což třeba já mám prostě s žiletkama problém, že když se mi to nedělalo, jo, zase si myslím, že to udělalo to moje dítě tím porodem, uh, tak jako pupínky. Hrozně trpím na pupínky a na zarůstání no, ne, chloup. Sala z ničeho nic známá. Prosím tě, jak to děláš? Uh, že když jdeš jako na koupaliště, nemáš prostě ty pupínky v těch tříslech a to a teď to vypadalo, jak když mě někdy viděla na koupaliště nebo jako na a jak se jako holem a já úplně ježíš Mara, proč mi to jako píšeš tyhle věci? A jako ona, že takhle šla na koupaliště, že se bezprostředně předtím ohlila, a šla s těma pupínkama a že ji jako na to upozornil partner a i ty známí, s kterýma hmm. tam byla a že se cítila prostě špatně. Říká, a nikdo to tam neměl. Říkám, 100% stoprocentně to tam někdo hmm. měl, to je jedna věc. A za druhý teda neví, jak se má starat o tu pokošku před i po tom holení. To a to si myslím, předtím. že tohle se ti tak nestane jako s tou žiletkou Já si právě. To no. myslím, protože přece jenom u té žiletky furt dochází k nějakým jako mikroporaněním prostě jo. a to. A tady u toho si prostě myslím, že ne. Hmm. Jo, hmm. Takže hmm. jako za mě, za mě je to fakt jako super a jsem už fakt ráda, že s partnerem máme každý svůj. Doufám, že mi ho nebude používat. Myslím, že to je teď docela výhoda, no. No, takže jako by za mě i potom tom, co jsem toho prostě vyzkoušela, ty břity mají životnost nějakých 4 měsíce. Mm, mm, mm. Takže úplně super. No a pak dáme odkaz pod videem. Určitě, určitě. Takže za mě je to fakt jako super věc, uh, jako zahazuju žiletky doma. Do každé rodiny. Ano, do každé rodiny, ale každý svůj ideálně. Ať <laughs> se nemusíte o to No a co e, nám to toho, jste ještě přinesla ukázat? E, hele, co? Ještě jakoby krom toho, <coughs> tak já, já třeba doma používám ještě, ještě, nebo dřív jsem používala epilátor, jo? ten jsem teďko jako by oprášila. Ale to jsem, jsem si přála od Ježíška asi v 15 letech, ne? To vždycky bylo na celý večer. Prostě brečíš u toho, že jak to. A pak mezi nohama se ti to úplně zasekne. a já jsem to třeba používala na podpaží. Jsem se na pipku právě. Ne, to prostě vůbec nešlo. Mě to krvá celé, jak to trhalo prostě zaživat ty chlupy, veď, no. No, takže ten jsem pak zahodila. A pak ještě jsou laserový epilátory. Což je třeba tu ten od filipsu. A... ten je taky super teda. Ale mě vadí, že u toho musíš trávit takovýho času. Trávíš u toho spoustu času. No. No. A máš pak vypálený oči skoro, protože ne, pik, si s tím mířit do ksichni. Ne, jako ale... Ale tam. jako když si na to ten čas najdeš, nebo když to nebučíš kamarádkem, který ti to vrátí za půl roku. A ten efekt tam nevidět. A, tak to, ten efekt mm. je tam mm. jakoby vidět. My ale jsme, to zase, če, ale na nohách. Celý oddělení. Jo, celý jako, úže, oddělení. Personál. No. <laughs> To doufám. Před operací. <laughs> to tady to. Ale zase nejvíce mi to, nejvíc to osvědčilo na nohách. Jako to to se je týče pravda. A jako bikin třeba. A hlavně ne na každýho Ně. to působí, protože ty musíš mít opravdu velký kontrast, že jo? Chlupu, po koškách třeba když jsi hodně opálená, že jo? A, a to takto nejde. Znám lidi, kterým to nefungovalo. No? Jo, jo, no, jo. A mě na ty nohy taky přesně, říkáš, tak to šlo ale občas to trošku štípne mm, mm. a proto jsem to nikam nepoužívala. No. No. Takže tak. Takže jako za mě uh, Philips S One Blade uh, Intimate, novinka od Philipsu, fakt jako úplně topka. Otestovaná mými chlupy. A ah, chlupy nemají šanci. Bože můj, to bylo dramatický. No, hele, ale teď by ještě, teď by jsem ještě chtěla jenom v rychlosti. Zásady holení. Poď. Nějaký, jako by si říct. Eee, jo. Eee, jeden až dva dny před holením bychom si měli dopřát peeling intimních partí. Jo, mamo, kdybych měla tohle všechno dělat, tak nedělám nic jiného, než si jenom furt něco dělám. Ale jako, když se na tě tak zamyslíš, tak vlastně Je to bylo... Ve <laughs> svý podstatě hluboká myšlenka. <laughs> Ve svý podstatě to dává smysl, že jo? Protože ty ošetříš prostě tu kůži, ty starý buňky prostě dáš do bžandova, takže ta kůže je taková jako měkkoučka, ty pory prostě se tak jako taky jako roztáhnou, chloupečky ti jako změknou a pak to holení jakoby je podle mě jako pohodlnější. Již takový jako lepší efekt to má. Dva dny asi. předem, jo? Jeden až dva dny. To, no, to... No, dobrý, nedělej ne, oze, to. jestli jako ale... máš mi třeba rande nebo něco a ježíš včera už to nestihnu. No a pozor, dlouhé chlupy nejdříve zkrátit mm -hmm. nůžkama, tam stali. Tak to bych to nevím. A jako... už taky ten hřebínek na ten, ne? A Hele, níra. jako mě, mě nepatří do ruky žiletka na to šnůžky, jo. Takže úplně nevím. Ale jakoby zakrátit a až pak teprve oholit na mm -hmm. tou žiletku. Což právě třeba. Tím, s tou novinkou od Philipsu nemusíte nic zkracovat, hmm. páč, to veme všecko, prostě, všechny záry paní Kláry, to veme, e, neholit na sucho, ale pozor, zase, prostě, novinkou od Philipsu můžete na sucho, ráno, večer, prostě, kdykoliv, jakkoliv, jakýkoliv situaci. Ne e... Třeba radši holení na sucho. Já no to já, říkal ty poslední zkušenosti, ne. No, ne. Ale jako frendu, jo. No a to já zase taky jako nemůžu. A ještě k tomu jako od středu do strany. To jsem týkám, že se taky doporučovala, ať se to neholí jako do proti nebo po směru, protože no, po proti směru, směru to zůstane. Ale od středu do strany a to i chlapy prostě. A... No ale tak zase, když to budeš po směru, si to, to trvá delší dobu, ale taky to oholíš jako dokonale. Jo. Hmm. ale trvá tím, to díl, protože necítáme. se to jako tak zkracuje, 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 až to prostě zmizí. Ale ne proti směru, prosím vás, jo, to zase podráždění zarostlý chlupy, prostě peklo na zemi se bude dít. Eh, dopřejte si předtím teplou sprchu nebo vanu, tak ty spolíš. Na vtucho. to nemáš čas vůbec. Jo, na to čas mám. Takže prostě, aby se uvolnily ty pory prostě a změknou ty chlupy. peeling čtvrtek, příprava, pátek si teprve duholit jako. <laughs> tak musíš si to naplánovat, když víš, že na nějaký no. den den musíš A to mluvíš jenom o spodku, co to ještě v obličeji, celý tělo, věci. Kníra, bradavky. No. Eh, holit teda ideálně po směru, zase. Když máte Tady toho Filipsíka nemusíte po směru, berete to zleva doprava. Do Já jsem měla být v teleshoppingu. Hmm. Já jsem měla čít erotické pomůcky a hmm. měla jít do teleshoppingu. To no nic, příště. Neměli bychom tlačit na holítko, často bychom ho měli oplachovat a často bychom holítka měli měnit. Nejbne, pokud... Pohledem vyhodím, pohledem no, vyhodím. Ideálka. Já jsem teď třeba včera zrovna, když jsem mu hledala nový místo ve Sprcháči, tak jsem vyhodila žiletku, která byla už fakt strašidelná. Jako tam se tam... No, strašné věci se tam podle mě s ní ale už už to měla zase. No, tak no. jestli to používáte celá rodina, že? A evidentně. To... <laughs> řekla bych, že evidentní už to je. Na závěr bychom měli tu pokožku opláchnout studenou vodou, aby se ty pory zase naopak zatáhly. Ježíš Maria, jenom otočíš kohoutkem na druhou stranu a otužíš se. <laughs> a pak by taky měla být péče poholení. Takže používat nějaký balzámy poholení na intimní partie, ideálně bez parfémace. Hmm. Takže to je tak jako důležité se tomu jako věnovat. A taky dezinfekce poholení. Právě po těch žiletkách, jak jsou tam různé, jako ty mikrozraněníčka a tak, tak je fajn použít dezinfekci. Ale ideálně nějakou, co asi nepálí. Aha, ah. Vidím vodku. toho Kevina, jak si dal tu, tu vodu potom na ten obličej, no tak takhle uhum. bych ječila já u toho. No a poholení, těsně poholení, nenosit uh, upnuté spodní prádlo. Zajímavý. Tak no, kdybych měla dodržovat asi... všechno, co jste řekla, tak radši bych chlupata, No, vidíš, a to je možná ten důvod, proč se všichni vrací pomalu k tomu, že no, už Já si že to mi za to normálně nestojí, anebo budu stří... zastřihávat van bladem. No, no, budeš muset zastřihávat van bladem. Hmm. Co no, blade. <laughs> no, uh, a to je za mě k asi vše. No a kdyby vás zajímalo ještě, Něco jiného k holení, tak v první sérii máme díl Hanebné o Hanby. Ano. Tam se bavíme i o té pláži. Ne, jo, tam je to Ivo Hambatý. Tak, tak zapomeňte na to, co jsem teď říkala. <laughs> a nic, a budeme se těšit na příště. Budeme se těšit na příště. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.